kamarádi, ahoj bojovníci. Dneska bych vám chtěl povyprávět nebo říct o jedné takové drobnosti, na kterou se v průběhu roku docela často ptáte. A to, která konzerva nebo které jídlo je nejlepší použít do dlouhodobých zásob. A já si chci tady uvařit jedno jídlo, liofilizovaný, nebo jak se to říká, a řekl bych vám k tomu pár věcí. Natáčel jsem nedávno jedno video o trvanlivosti konzerv, o tom, kdy ty konzervy můžou být poživatelné i po podstatném překročení data trvanlivosti. Řekl jsem tam k tomu nějaké indicie, případně jak tu konzervu upravit, aby nebyla riziková, i když je už dlouho přeterminovaná, i když je už dlouho po tom datu trvanlivosti. A ptali jste se mě, občas mi na to přišel dotaz, jaká konkrétní potravina, jestli bych dokázal poradit nějakou potravinu nebo nějaký typ konkrétní konzervy, jaká je nejlepší na dlouhodobě uložitelné zásoby. A myšleno na dlouhé roky, případně i víc jak 10 let. A já bych vám chtěl říct, hned ať to nenatahuju, že jsou to tyhle ty liofilizované, neumím to říct, liofilize, ty vysušené jídla. Nemusí to být vyloženě mrazem vysušené jídla, můžou to být, protože ty jsou hodně drahý, můžou to být i obyčejný sušený prostě věci, sušená zelenina, sušený maso, pokud je to dobře v nějakých dobrých obalech. A mě jde hlavně o ten princip, že ty potraviny vydrží tím díl, čím víc jsou zbaveny vody. I když jsou třeba dobrý konzervy, tak ty konzervy vlastně obsahují potravinu, která je přímo vhodná k jídlu, že vlastně obsahuje nějaké množství vody. Je tam třeba v té konzervě, je tam maso ve vlastní šťávě, maso v oleji, nebo přímo nějaký hotový guláše. Já mám rád třeba hodně čočku s párkem, nebo fazole s párkem, nebo lečo, miluju. A to jsou vlastně hotové jídla. Člověk si to otevře, ohřeje a může to jíst. Určitě znáte z fyziky, že voda je takovej posouvač všech chemických reakcí, takže i když je ta konzerva hodně dobře uzavřená, že tam nejsou žádné bakterie, tak přece jenom čím je ta její to stáří delší, tak tam dochází k nějaké degradaci, k nějakému rozpadu těch potravin, že ta potravina potom ztrácí nějaké svoje senzorické vlastnosti a chuťové vlastnosti. Může tam i klesat obsah těch využitelných živin, může tam klesat obsah vitaminů. Proto pokud byste hledali skutečně potravu, která vám vydrží 10, 20, 30 let, a ano, jde to, vydržet i ta potrava 30 let, tak jsou to právě tyhle ty potraviny. Pokud jste z těch šťastnějších, kteří zatím neřeší peníze, a potřebujete si někde udělat nějakou bednu nebo 5 beden s potravinama na nějakého půl roku pro rodinu, nebo to říkám jenom jako odhadem, tak je ideální zainvestovat tady do těchto sušených potravin. Tyhle ty konkrétní pro nějaký turisty, pro nějaký horolezce, ty liofilizované, teď jsem to možná řekl dobře, tak jsou dobrý jenom v tom, že to člověk nemusí vařit, že to zalije horkou vodou, což já si tady za chvíličku udělám, a nechá to chvilku odstát a vlastně má hnedka hotový kompletní jídlo. Ušetří potom na tom palivu. Ale prodávají se i levnější věci, třeba od Vitany, občas to bývá v akci, nebo od Maggi, od těchto výrobců, tak bývají různý třeba těstoviny s omáčkou, bývá to různě v těch supermarketech, různě v akcích, i když taky to nebývají úplně levné věci, ale platí pro ně podobné pravidla jako pro tyhle ty věci mrazem sušený. Nevydrží teda tak dlouho, ale klidně bych si troufu odhadnout, že když ten sáček třeba z toho supermarketu má tam délku trvání, nebo jak se to řekne, délku minimální trvanlivosti třeba 3 nebo 4 roky, nebo 2, tak určitě pokud to bude za nepřístupu světla a pokud to bude v nějaké víceméně stejné teplotě, tak to jídlo tam může vydržet 10 a díl let. Mnohem díl to vydrží tady v těchto potravinách, třeba konkrétně od toho Travalunče, kterou já používám asi nejradši, ale těch značek bývá skutečně hodně. Tak to má trvanlivost, třeba tady ten konkrétní sáček má trvanlivost do
konce roku 2027 a to už ho asi půl roku nebo rok v zásobách mám. Když si ten výrobce dovolí takhle dlouhou tu dobu trvanlivosti, tak já osobně bych se nebál tyhle ty jídla, ty sušený, použít i za 10, 20, klidně 30 let. Tam jde o to, že ta potravina je jednak relativně, neže vakuově zabalená, ale tam minimum vzduchu, takže ani tam neprobíhá ta degradace tím kyslíkem. Toho kyslíku je tam při tom balení minimálně a on potom zreaguje s nějakýma složkama, ale zreaguje velice málo. A hlavně tam není žádná voda. Takže ta voda tam nemůže podporovat ty chemické reakce. Víte z chemie, že voda je univerzální, nevím, jak to říct, chtěl jsem říct kyselina. Voda je univerzální rozpouštědlo pro většinu látek. Takže to vlastně platí i v těch potravinách, že tam, kde je velký obsah vody, tak ta potravina má snahu degradovat. Ne přímo se zkazit, ale není potom už třeba tak výživná, není potom už tak kvalitní. A to se právě v těchto sušených potravinách neděje. Je jenom jeden velký problém, aby se k tomu dostal, abych to video nedělal mega dlouhý. Já jsem to konzultoval i s člověkem, který se nějakou tou trvanlivostí potravin zabývá, protože mi psal k tomu minulýmu video o těch konzervách a vlastně mi to i trošku jako doporučil, že tohle to jsou zásoby, které skutečně vydrží. Kromě těch třeba specifické, jak jsou ty NRG, které jsou přímo konstruovány na to, aby vydrželi 25 let a díl a je u nich předpoklad, že můžou vydržet až třeba dvojnásobek, pokud budou velice dobře uchovávány, pokud to nerozřížou hlodavci, pokud na to nebude působit vlhkost, pokud nebude příliš kolísat teplota, tak prostě to má trvanlivost 25 let a myslím si, že pokud to někdo otevře za 50, za 70, za 100 let a bylo to někde dobře uskladněné, tak to bude v podstatě ve stejném stavu jedlí úplně stejně, jak to je. Ale abych se vrátil těm sušeným potravinám, o kterými v tomto videu jde nejvíc. Největší riziko, jak ty potraviny můžou dojít úhoně při skladování, tak je jejich poloha. Vzal jsem si tady pro imitaci nebo pro inspiraci takovou plastovou přepravku. Tam jsou ty jídla naskládány na stojato. A přesně takhle byste si to měli skladovat, pokud to chcete udržet tu trvanlivost několik třeba desítek let. To vám tady samozřejmě neradím, je to nějaký můj kvalifikovaný odhad, který jsem konzultoval, ale samozřejmě kvůli riziku poškození zdraví, tak nemůžete používat potraviny tak dlouho. Je to na každém z vás, to je jenom takové upozornění. Důležité je tady u těch sáčkovaných, liofilizovaných, budu používat slovo sušených mrazem potravin, tak je, aby stáli takhle na stojato, aby netlačili jedna na druhou. Takže když si to budete dávat do nějakých beden, do nějakých krabic, tak vždycky takhle na stojato. Proč? Z jednoduchého důvodu. Protože to balení, aby bylo lehký, tak není to plech, je to jenom fólie. Je to jenom fólie z nějakého plastu, která je jednostranně pokovená. Ona má poměrně velkou pevnost, ale nevydrží samozřejmě všechno. Ty potraviny, které v tom jsou, tak jsou vysušený, jsou tvrdý a mají ostré hrany. Když jsou tam třeba kousky masa, mají ostré hrany. Když jsou tam třeba těstoviny, mají velice ostré hrany. Což nevadí, když je to takhle volně nasypaný, tak tam samozřejmě nedochází k žádnému mechanickému tření, žádnému mechanickému tlaku. Ovšem, když byste si koupili nějakou velkou bednu, kam byste to chtěli umístit a začnete tam ty sáčky klást tímhletím způsobem, tak každý třeba váží 250 gramů, což je čtvrt kila. A když to takhle na sebe dáte a dáte jich třeba 10 na sebe, někde to narovnáte do nějaké bedny, tak na ty sáčky už samozřejmě na ty spodní už působí poměrně váha třeba i několika kilogramů. A o tu stěnu, která tam je, tak se opřou ty tvrdý kousky a samozřejmě proti sobě tlačijou. Neprotrhne se to hned, neprotrhne se to ani za týden, neprotrhne se to možná ani za 2 roky. Ale pokud to někde bude ležet 4 roky, 5 let, 10, 30 let, tak samozřejmě ten trvalý tlak, ta gravitace udělá svoje a ty hroty, které jsou v té tvrdé vysušené potravině, tak samozřejmě můžou, já se budu muset zalít to jídlo, tak samozřejmě můžou
ne přímo tím projít, ale udělají do toho dírku, poruší se ta netěsnost, v ten moment se tam dostávají bakterie a byť je to vysušený, už to může nějak začít plesnivět, už to může nějak tam začít pracovat a ta potravina se tím znehodnotí, bude to velice rizikový pro zdraví. Takže to je gro tohohle toho videa, co jsem vám chtěl říct. Potraviny, které vydrží úplně absolutně, já si zaliju to jídlo, už mám docela hlad. Musím si ještě donést říčku, abych si to zamíchal, takže já si musím odstranit mikrofon. To bude takový ASMR, že? Nemám tady žádnou outdoorovou, tak snad mi to odpustíte. Ach. Bože, jak já mám hlad. Já jsem poměrně dlouhou dobu nejedl. Takže jsem si chtěl udělat radost, že si ještě sním nějaký outdoorový jídlo, i když jsem doma, i když jsem si mohl ohřát něco úplně jiného. Ale nemám tady žádný zásoby, který bych mohl snadno použít. Ten lidový plamen z té hexy, to je úplně špatně, samozřejmě tady v místnosti nikdy to nedělejte, vždycky to používejte jenom na větraném vzduchu, já si pak tady taky vyvětrám před spaním. Nicméně, kde jsem skončil? Takže pokud už investujete peníze do takovejhle drahých věcí, jako jsou ty mrazem sušený jídla a chcete to skutečně si někde schovat, někde si to naštosovat na příští desítky let, abyste už se o to nemuseli starat, tak nikdy ne na plocho, vždycky na stojato, aby v té krabici stáli volně, pak aby tam bylo nějaký víko a zase třeba nějakou další krabici, kde to může stát. Ty krabice už nemusí být žádný vakuový, nemusí být odolný proti vlhkosti, pokud to dáte někde na půdu, kde máte víceméně stálou teplotu, nebo kde to jenom mírně kolísá v rámci léto, zima, kde nejsou ty rozdíly obrovské, kde na to nemůžou hlodavci a kde na to nesvítí přímý sluneční světlo, tak to bude úplně v pohodě. Zároveň jako konec tohohle videa, tak bych si tady chtěl udělat reklamu. Chtěl bych vám doporučit, abyste pokud tyhle jídla používáte třeba na svých výletech někde v přírodě a pokud se chystáte příští rok je třeba používat nebo si chcete udělat zásoby, tak jsem vám chtěl doporučit, abyste se podívali do mého Army Shopu vlkodlak.cz. Stále tam mám za stejnou cenu jako celý rok. Mám je zase v akci, takže jsou tam ještě trošku slevy. A proč vám to chci vnutit? Proč vám teďka dělám reklamu? Proč vám vnucuji další zboží? Protože už jsem dostal nový ceníky od spousty firem. Od nového roku vždycky je takový hezký zvyk, že firmy přeceňují zboží vždycky k prvnímu nebo ke konci, k začátku nového roku a nikdy ku podivu ty ceny neklesají, vždycky stoupají a teďka, jak je ta velká inflace všude ve světě, jak se zdražují pohonné hmoty a výrobní prostředky, tak se ty ceníky samozřejmě navyšují se normálně víc, než byl průměr za ty minulý roky. A hlavně u těch jídel, nejenom konkrétně u těchto. Chtěl jsem objednat od téhle firmy poměrně velkou objednávku ještě před koncem roku, abych měl velké zásoby. Už mi napsali, že teď už mi nic nedodají, že mají úplně vyprodaný sklad a že se mi velice rádi ozvou na začátku nového roku, že plánují, už to mají hotový, nový obalí, vylepšený složení a o 15 až 20% větší cenu, aby pokryli ty svoje nutné náklady. Velice podobný to bude u téhleté firmy a velice podobný to bude i u dalších firm těch jídel, které třeba případně používáte a které já nemám v nabídce. Takže pokud chcete, pokud máte nějaké peníze navíc a pokud víte, že to pravidelně používáte, že v tom příštím roce třeba to budete zase pravidelně používat. Velice upřímně vám doporučuji, udělejte si zásoby třeba na celý příští rok, ještě honem do Vánoc, za tyhle ty staré, za tyhle ty letošní ceny, které nebyly už ani tak malý, příští rok to bude ještě daleko horší, hlavně s tím jídlem. Mám ještě i nějaký zásoby Energie 5, objednával jsem úplně zase to samé, objednával jsem od výrobce velký množství. Teď zase doplňují nějaký sklady,
nechci říct, že státní, ale prostě nějakých těch velkých firmních odběratelů, takže na nás malí odběratele se dostane až z těch nových výrobních várek zase na začátku roku a už mi taky avizovali, že to nebude úplně za stejný ceníkový ceny, takže mám počkat, až mi přijdou prostě nový ceníky a pak si případně můžu objednat, abych nebyl překvapený, když jsem objednával velké množství, protože tohle to je skutečně třeba věc, která se hodně prodává a nevím, jestli je tam vůbec vidět, o něčem mluvím a ani to není ukázaný. Je to věc, která se hodně prodává, protože si lidi dělají zásoby a skutečně tohle to oficiálně má vydržet 25 let a z té mé diskuze s tím člověkem, který se těma potravinama zabývá, takže při správném skladování 50 let by neměl být problém. Nicméně to je jenom info, to není žádná věc, kterou vám chci tady doporučit. Takže jenom zopakuju ty dvě message, které vám chci odeslat. Pokud to chcete na dlouhodobý skladování, vždycky to skladujte svisle, nikdy ne štosovat. Nikdy ne, že to máte někde schované a máte na tom nějaké další věci v nějaké vaší soupravě na přežití. Nikdy by na to neměl působit nějaký velký tlak. A pokud chcete ušetřit, nakupte ještě do konce roku, nakupte, dokud mají vaši zpříznění, nebo tam, kde prostě rádi nakupujete v těch vašich e-shopech nebo v těch vašich prodejnách, kam rádi chodíte. Nakupte si to určitě teď ještě do konce roku, pokud to mají ještě v zásobách za staré ceny. Protože v novém roce to bude daleko, daleko dražší. Děkuju vám, že jste mě poslouchali. Poprosím vás o like, pokud vám tohleto video dávalo smysl. Poprosím vás o odběr, už jsem vás o to dlouho nežádal, takže kdo mě sledujete pravidelně a vaše videa mi dávají smysl, teď hned prosím klikněte dole na to tlačítko odběr, ať zůstaneme ve spojení a podívejte se ke mně do Army Shopu, budu za to moc rád. A nebo třeba na mě myslete zase v novém roce. Ještě se vám občas připomenu. Děkuju vám, že jste mě poslouchali, kamarádi. Mějte se, ať se daří. Ať se vám daří.